No, tak jako já si myslím, dáme do toho srdíčko a jako chceme, aby ty lesy byly čistý, protože určitě to je taky, kdyby lesy byly čistý, tak třeba nejsou ani války, jo. Takže jako myslíme si, že děláme dobrou věc a myslíme na to prostředí, no. Tak tady předávám slovo mému kolegovi, nosiči pytlů. Tak určitě, jako jak říkám, máme rádi přírodu, máme rádi lesy, máme rádi děti, máme rádi kopřivy taky máme rádi. Máme rádi všechno a proto děláme lepší svět, děláme lepší přírodu. Jak se tady můžete podívat, máme tady spoustu pytlů, spoustu odpadků. Lidi jsou prasata, lidi, pamatujte na to, jste prasata, všichni tam jste prasata. To je asi všechno. Chtěl bychom vám dát battle. A já mu budu dělat beatbox a on bude první repovat, tak já. Co to tam máš nic? Kole bys to chtěl být? Ale nemáš nic. Tak to byl fanda, teď já. Stojím tady u lesa, tvoje hovno klesá, protože se mě bojíš a tak tady na hovně stojíš, ty pořád chceš srát. Já nejsem tvůj kamarád, seber si radši další pytel, protože tady lítají mouchy.